Ahoj, zdraví tě pan Božský. V tomhle videu bych se s tebou chtěl podívat na pár kousků, které jsem zakoupil na pražské burze, kterou pořádali kluci z Gear Go. A ještě předtím, než se na to podíváme, bych chtěl do videa pozdravit McLetena a poděkovat mu za jeho luxusní rampičku s jeho podpisem. Díky. A my se rovnou podíváme na pár kousků, které jsem si koupil k vybalení. Začneme touhle pěknou zlatou korvetou. Tenhle ten model mě oslovil hlavně barvou a druhá věc byla, že tuhle tu korvetu vlastně ve zlaté verzi ještě nemám. Další vybalenkou bude tohleto BMW i8 Roadster a tohohle Skylinea už jste určitě mohli vidět i v mém předchozím videu. Dalším kouskem na vybalení je opět Nissan Skyline, ale tentokrát 2000 GTR. A do třetice všeho dobrého další Skyline, ale tentokrát je to 2000 GTX. K McLetenovi jsem si původně jel koupit Audi S4 Quattro, ovšem ve stříbrné barvě. Nakonec to ale vyhrál tahle fešanda ve žluté a jsem moc rád, že ji tam měl, takže další díky. A jelikož jsem zatím v obchodech neměl ani moc štěstí na autíčka z filmu Rychlá zběsile, tak jsem nepohrnul ani těmahle žlutýma Skyema. Vzal jsem si rovnou dva a myslím si, že to je moc pěkný kousek. Ovšem, to mi můžeš napsat i ty do komentáře, jak se ti tenhle líbí. A jako poslední dva kousky jsem si vyzkoušel vzít tyhle dva modely od Mini GT v modrém a červeném provedení. Toho červeného si spolu na videu rozbalíme a aspoň se můžeme podívat, jaké jsou tam změny oproti Hot Wheels a jak autíčko samotné vypadá. Už se na to moc těším, tak tam hoď odběr, ať ti tohle video neuteče a vidíme se příště. Kolum zdar!